Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první řádek. Malá Ela má šest perníkových hvězdíček a láme nula perníkových hvězdíček. Co by nás asi mohlo zajímat? Kolik malé L zůstalo nezlomených perníkových hvězdíček? Jdeme na to, abychom to zjistili. Má 6 perníkových hvězdíček, 1, 2, 3, 4, 5, 6 prázdných koleček. Do příkladu zapíši 6. A láme 0 perníkových hvězdiček. Láma to znamená ničit. Takže budeme škrtat. Jenže 0 perníkových hvězdiček neškrtneme nic. Takže bez nuly, minus 0 vypočítáme 6 bez 0, 6 minus 0 rovná se, no je to to samé, nic nám neubilo, rovná se 6. A já mohu odpovědět, malé L, Zůstalo nezlomených 6 perníkových hvězdiček. Druhý řádek. Malá Mia má 6 perníkových hvězdiček a láme jednu hvězdičku. Znázornění a příklad. Znázornění 6 hvězdiček 1 2 3 4 5 6 prázdných koleček zapisuj 6. Láme, čili budeme škrtat, kolik budeme škrtat. Jednu tady je škrtnutá bez jedné, minus jedna, šest bez jedné rovná se, kolik je tady neškrtnutých, pět. Takže otázku, kterou jsem si mohl položit, kolik malé mě zůstalo nezlomených hvězdíček perníkových a já odpovídám malé mě zůstalo pět nezlomených hvězdíček. Jdeme na další stránku. Malá Ema má šest perníkových hvězdíček a láme dvě perníkové hvězdičky, takže tentokrát kolik zůstalo nezlomených perníkových hvězdiček malé emně, tak 6 láme znamená bez, bez dvou, dvě škrtnuté, 6 bez dvou rovná se 4. Odpovídám, malé emně zůstaly 4 Nezlomené perníkové hvězdičky. Rozumíte? No, ještě tady máte čtyři řádky, ještě máte co dělat, takže držím palce a hodně štěstí!